Podnikatelské setkání Smart Network jsem navštívil po několika letech a jsem velmi mile překvapen z toho, jaká tu panuje přátelská atmosféra, jaké je tu skvělé prostředí, kam se Smart Network sám o sobě posunul. Byl jsem fakt mile překvapen, oceňuji všechno a odnáším si zde spoustu zajímavých kontaktů a inspirativních nápadů. Na můj vkus bych možná ubral trochu v té celkové propagaci a prezentaci Smart klubu jako takového na tom setkání. Jinak děkuji za návštěvu a určitě přijdu zase.